Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 19. 67. 43. 29. 80. 25. 51. 21. 18. 33. 38. 34. 41. 12. 10. 39. 46. 3. 32. A číslo 5. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 1, 8, 6, 6, 0 a 8. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz.